Lidi, takže je tu třetí část. Je tu třetí část. Už tady toho udělal jsem velký to a moment jsem přestal natáčet. Takže teď už je třetí část. Ale počkej. Ale teď je prostě třetí část a jestli jste neviděli první a druhou, tak se na ní určitě podívejte. Máte to na YouTube. No na YouTube, no, to trvalo. Takže pán Mates šel na záchod. Nevím, jestli něco mi dopadne. Tak už bude hotový. Snad. Takže lidičky. Takže lidičky. Doufám, že nám padne něco dobrýho. No, taky doufáte, že jo? Snad. Oh, let's go, jakoby, dobrý. Tak nám skočíme na něj. Jo, lidi, to je problém. Oh shit. Hey, oh hell no. Hej, já si nestrefím. Bu. Máme to s mámi už tady. Double snow. Ale kde je kartička? Lidi. Vím, že jsem dlouho nenatáčel, že tady to je právě proto. Vím, že už se Hej, lidi, to je nejlepší. No, to je nejlepší. Takže tak, no. A se vám svítí hodně do očí, tak já vám zatáhnu, protože mi taky svítí. Takže máme jíst. Tohle je ta nejlepší věc, co to slova mohla. Jasně. Tak Kuba byl, tak jsem to střehnul, aby tady nešlo vidět, jak dělá glu. Já lidi, odpalím se. No to ti vůbec, Kuba říká, že se odpálí, protože to nešlo vůbec jakože slyšet. Crack, dead. Korunkáč, let's go, uši. O korunku. A ty musíš ještě vyhrát. Vem si ho, já to nejde. Vem si ho, bude si ti to hodit. Ko. Já to střihnu. Asi než to bude zábava. Takže lidičky a teďka bude první zábava. Lidi, Asi budeme střih. Počkej, střih, jak se to dělá? Pradriftu. Lidičky, to byl menší střih, já to zapnu až teďka. A Takže- tady je strašně dobrá songa, nevím, jestli ji slyšíte, ale já jí to... Dobře, už to zeslabím, urvalo mi to uši. A kdyby to byl copyright, tak se omlouvám. Jestli to je copyright, tak se tady toho videa získá pěkný hovno. Takže, už tam skoro budem, já nám kiláček. Kiláček. Takže, Tak že jo? už jsem to zapnul. Takže už tam skoro jsme, to byl menší střih. Protože to je celkem nuda, je to jenom v autě. Pro vás chceme zábavu. O to jde 100 pro copyright, no, já nevím. Jestli na tom videu slyšet, tak GG, no. A když jsem tady...
Lidi, právě tady bude asi menší fight, protože někdo právě zabil bose. Takže tady bude asi menší fightík. Pozor, hore. Ne, ty blok. Fighty. Dobře. Oh, Hoši, mám. Bylo to dost close. Bylo to hodně close. Jsme lidi umřeli. A vezte medailonek. Jak my musíme ještě fightit. To bylo druhý. Ano. Takže lidičky. Teammate. Tam běží, možná. Já hraju solo ještě. Ale ne tvůj. Ale já hraju solo. Jo. Jaký aim? Hrozný. Já mám hrozný aim. Já vím. Teda, co? A to je one eye. No to je on. Dá ty? Hezký, Kubo. Ano, já bych si to nechal. Celkově mínu. To se mi dalo. Asi šildíky. Lidi, Jakub říká, že tu někdo je a právě někdo tu je, takže nějaký zábavný fajtík. Elko. Že jo, Algobino. Jasně vedle naši. Ještě to. Já jdem za ním. Bombová honička. Je jaký píchový. Gámo, jaký Elko. Utíká srabák. Ale lidi, to je naléhavý. No to není naléhavý, ale prostě je to Cípáček. vážný. Cípáček utíká. Elko. Já další moc velký. Já fajtru. Kdyby se to za chvilku vyplo, tak to není moje vina, protože můj max na natáčení prostě můžu jenom pár minut. Takže, ježiš. Hej, lidi, mám tu medailu nějaká. To je problém. Dá se tam. Hezký, nový level. Dík za můj účet, že ho vylepšuješ. Ty máš furt tu korunku? Já mám. Tak doufám, že to vyhraješ. Lidi, mám tu fajty. Jo, máš tu hodně velký fajty, by se dalo říct. Jsou boťáři. Boťáci. Boťáci. A jsem tak jako boťář. No, s tím aimem jako by Tak jo. to prdel. Tak no, s tím aimem jako by jo. Ty Boreček. Je Boreček vyhrál sniper. No hlavně, Cheater, no. no hlavně, že tě nesnajpe do hlavy. To bylo. Hezký. Ano, mě boxu lidi, to je konec. Škoda.